Ráško, založil založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. L. Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího dílu páteční série Hashtag Shop. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tenhle ten týden se v shopu objevilo fakt jako hodně zajímavých věcí. A objevila se tam pravděpodobně jako jedna z nejoblíbenějších desítkových jako platičských... Prostě se v shopu objevil Chieftain. Protože jako pro hodně hráčů hodně že win-win situace. Z jednoduchého důvodu, protože Chieftain je tak hrozně uh, jako dobrá desítková hevina, kombinuje strašně moc dobrých vlastností. Objevily se tady i různé další bedničky, různí tanky, uh, fakt hodně věcí, takže si to opět společně projedeme. Ať víte, co si máte koupit na víkend, a ať si můžete přádně zagamesit. Takže asi skipneme tady ty individuální oferky, protože ty individuální oferky polovina z vás nemá. Já nevím, jak fungují. Uh, jiný mám na tomhle užti, jiný mám na mainu, každý z vás má jiný. Uh, hodně se mě ptáte, jako jak je to možné. Já nevím, já nevím prostě. Takže bych skipoval tady ty oferky a. Uh, uh, šel rovnou jako na ty, na ty věci, které tam už mají všichni. Takže tak. Takže, jak už jsem mluvil před chvilkou, máme tady čífa za 20 000 goldů. Chieftain je pravděpodobně jedna z nejuniverzálnější desítkových hevin. Máte slušnou pohyblivost, máte dobrý dělo, dobrý DPM, 10 stupňů deprese, velmi slušný armor, britský heše a krásně to do sebe všechno zapadá. A za mě osobně je to jako jeden z mých nejhranějších desítkových tanků na všech účtech dohromady. 20 000 goldů si myslím, že je hodně worf, protože k tomu máte za prvý animovanou kachničku, za druhý legendárku, klasicky 25 pětinásobků, rozkaz na 7 dní prémka, stání a vybavení. Poměr na výkon 10 z 10, tenhle ten bundle je fakt jako worf as fuck. Jestli máte 20k goldu, scháníte nějaký prémiák, go for it. Pravděpodobně lepší nabídka hejtyr prémiáku v shopu dlouho nebude. Uh, pak je tady bednička, za šestovek, který vám padne buď Chieftain nebo 8,5 tisíce goldů na to Chiefa 25% šance. Asi bych, nevím, nevím, radši bych to koupil na jistotu. Jestli si chcete koupit goldy, tak jsou lepší oferky, než, než si koupit 8,5 tisíce goldů za 6 kill. Pak tady máme opět další bedničky. A tady ty bedničky jsou na kamo, na úplně nový kamo, respektive ten Jupiter není nový kamo, to bylo vyskumatelný v nějakém eventu před nějakou dobou ale padají toho tři kama, tady ten Jupiter, pak tady Saturn, uh, nevím, pak je tady uh, Scorching Barricade, což je actually docela pěkný kamo, pěkný animovaný kamo, asi se mi docela líbí, uh, ale je to, je to suitable jenom pro týry 1 až 6, což jsem si tady všiml, takže pravděpodobně to nelze koupit na žádný high tier, uh, takže to kamo tím pádem tak nějak postrádá význam trošku. OK, jdeme dál. Objekt 752, bedničky na něj. Jak jsem řekl, bedničky na tanky nebudu řešit, to je čistě subjektivní věc, vaše subjektivní věc, jestli chcete utopit goldy a nebo peníze za hrozně malou šanci, takže skipuju a jdeme rovnou na tanky. Poprvé v shopu máme jako fakt v shopu za goldy VZ122 TM. -ko. Což je hrozně zajímavý tank, jestli o tom tanku chcete vidět nějakým způsobem víc, tak se doporučuji podívat na moje video, který jsem, který jsem s tímhle tím tankem dělal. Uh, označil jsem ho tam jako za jedno z nejlepších, uh, jako jedno z nejlepších heavy medek na týru 8. Protože vy jste medko, ale máte heavy nový dělo, máte v podstatě heavy nový armor uh, a jste prostě ve všem lepší T-34 trojka. A ten tank je reálně hodně slušný. Já jsem ho koupil, že jsem ho neměl, uh, fakt to není vůbec špatný tank jsou k němu nějaký bedničky, je k němu právě o, jedno z těch kam, z těch předchozích bedniček, kde nevybádá to tam úplně špatně, avatar, vybavení a tedy a td. 15 000 goldů, což je klasická cena osmičkového prémiáku novýho, co přijde do shopu. Já jsem to koupil, ten tak není špatný, myslím si, že ten balíček, trošičku mi tam chybí pětinásobky, aby se ten, abych mohl říct, že se ten balíček fakt jako vyplatí, protože přes pětinásobky sfarmíte prostě hrozně fríček. Ale není to špatný bundle. Pak tady je uh, Libertář AMX M4, M4 model 49, tohle to je za mě hodně dobrý tank, já jsem to taky koupil, uh, opět prostě 8000 goldů, což je za osmičkej premiák, s bedničkama, legendárkou, pětinásobkama, jsem jsem v pohodě, uh, řeknu vám na rovinu, že prostě Shark, byli T-54E2, je lepší, tak nějak ve všem, ale... Není to vůbec špatný tank, je to zajímavý, je to v podstatě to desítkový AMX na týru 8, to znamená máte slušnou pohyblivost, dobrou gun depresi, docela hodně dobrý armor na velkou kopulku, docela trashový gun handling, ale pěknou pene, docela slušnou alfu, takže, nebo celkově je to DPM, -ko. takže tank to není vůbec špatný, asi úplně nějak neoslní v této metě, ale na druhou stranu si myslím, že ani nesklame. A za mě to je třeba mnohem lepší tank než 34 která se tady objevila ve dvou bundlech, buď za prachy, anebo za goldy, buď 3 kila, nebo pět a půl tisíce goldů. Uh, jako, poměrce na výkon to není úplně špatný, tam tank, kredity, prémko, legendárka, attachment, pětinásobky, tam úplně všechno. Ale 34 v v týhletý metě, jako, já nevím, jako, asi nemusí být úplně špatná, protože opět máme heavy metu vy se s tímhle tím strem postavíte do halldownu, nemusí to být fakt vůbec špatný tank, každopádně nevím, nevím, ale teďka si možná pohrávám s myšlenkou, že bych ji mohl koupit a zkusit t zkusit 34 po několika letech, schválně jak, jak jako jí svědčila meta, uvidíme, jak se rozhodnu. A pak jsou tady klíče a beníčky na 907, to jsou benny, to necháme prostě na pokoji, jak jsem říkal. Uh, Lidl Mission a VKčko, to tady bylo myslím už minulý týden, pokud ne, tak já bych řekl, že se tenhle balíček takhle vyplatí se třeba pro zběratele nebo prostě pokud uh, máte nějakým způsobem rádit takovýhle německý heviny. Já si myslím, že jsou v lepší věci, že za 8500 goldů prostě můžete koupit já nevím, třeba i ta Libertář si myslím, že je lepší než ty dva tanky. Ta sedmičková Veka není zas až tak skvělá, Lidl Mission je takové jako Lidl Machine je mím, to prostě buď milujete, nebo nenávidíte, nic mezi. Asi taky opět hodně subjektivní bundle. Tygřík 6 za 2500 goldů, zde s pětinásobkama, nějaká sleva, nějaký certifikát. Why not, pokud jste low tier enjoyer, asi why not. Pedničky, z kterých padají všechny německé tanky, nezajímá nás. Low tier bundle, ten nás zajímá jenom v tom případě, že ty tanky prodáme, budeme z toho mít goldy, jinak nás to nezajímá a pak párty na ten, na ten tank z Battle Passu, který nás, myslím, taky úplně nezajímá. Balíčky, drahý, s goldama, s kreditama, s ty tam jsou už uh, delší dobu, o nich jsme se bavili minulý týden, tohle jsou úplně ty basic bundly, tady jsou ještě nějaký ty tanky koupitelně koupitelné, jako levnějc, uh, v těch učích balíčkách, když to tak řeknu, Chieftain, uh, jenom tank a stání, 17,5 tisíce goldů, na rovinu připlatíte si těch 2500 goldů, těch těch věcí, který tam dostanete navíc je tak hrozně moc, že prostě si připlaťte těch 2500 goldů na ten full bundle, to stejný platí o, o T22, připlatíte si 2500 goldů, máte kamo, máte tam, máte tam prostě spoustu dalších věcí uh, a vyplatí se to koupit víc. I tady ty tanky můžete koupit separátně, pět, nevím, je to asi hodně, hodně subjektivní. Uh, tadyhle nic nového, tady nic nového máme tady ještě myslím poslední novinku a to je tady nový e-sport balíčky za tady ty tokeny tady ty tokeny, pro ty z vás, kteří by nevěděli, tady ty tokeny získáváte buď za hraní v rankedech, anebo za hraní turnajů, za tady, za tady ty dvě věci a pokud jste jich nastakovali dost, tak tady můžete koupit tankensteina s a asobkama, s nějakýma boostrama za 10 500 těch tokenů, nebo tenhle ten bundle, který není úplně špatný, já jsem ho koupil, desetní prémka kamo, 50 gold boostrů a sleva na výzkum devítky, což není vůbec špatná věc, hodí se to. Uh, pak ještě levnější bundle, kde jsou trojnásobky, kamo, boostry, opět spíš, je to zase subjektivní, záleží na tom třeba, co potřebujete, nebo co se vám hodí nejvíc. u uh, tohohle bundle je dobrý, že v ideálním případě 50 gold boosterů proměníte na 1000 goldů, když budete vyhrávat s desítkama, což je příjemný. A nebo tady Esport Containers, z kterýho ho padají, padají osmičkový tanky. Tady je takový krásný bug, padá z toho lightweight. Padá z toho lightweight a reálně reálně vám ten lightweight, legit, může padnout. Já tady najdu, tadyhle. Mě to poslal někdo, uh, nějaký můj divák. Legit vám může padnout prostě lightweight z bedničky. Pokud ho máte, dostanete kompenzaci. Pokud ho nemáte, tak pravděpodobně prostě získáte lightweight. A je to chyba, má to být chyba. Já si upřímně myslím, já si upřímně myslím, že tady nemá být lightweight, ale má tady být LT432, ten prémiový ruský light. Podle mě se to už jednou stalo. Podle mě tam mají nějakou chybičku v kódu, ale, fakt vám legit může padnout lightweight. Což je takový funny faktor. Uh, pak tam můžou padnout nějaký kama, nějaký boostry. Uh, může tam padnout tady to kamo, reálně, což je, což je jako hodně pěkný kamo, ale záleží na vás, záleží kolik máte těch tokenů, záleží jestli třeba stojíte o Tankensteina, nebo spíš prostě povrtvíráte nějaký bedny, protože že jo, kdo nemiluje bedny, takže, takže tak, ale zaj, zajímavý bundly, jestli máte na nějaký uh, ty tokeny z rankedu nebo z turnajů, tak asi why not. Tedy Bedničky, o těch jsme se už bavili, nějaký na Kamo, nějaký na 907, nějaký na 705 dvojku a pak už v podstatě nic novýho. Takže jo, takhle, že tohleto by byl další týden uh, v shopu uh, ve světě nádrží Blesk. Doufám, že jste si vybrali nějaký svůj tančík a pokud je určitě napište do komentářů, jaký je, přeju vám hodně štěstí právě s něčím novým, pokud jste zakoupili. Podkrávám děku vám děkuji za sledování, budu moc rád, když hodíte na tady to jako palec nahoru, pokud budete odebírat, pokud ještě neodebíráte se zvonečkem. A my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.